Ahoj lidi, zdravím vás u mého videa. Dnešní video bude emotivně náročný, jelikož se Lucka setká se svojí matkou po roce. Dobře, budu tam paní Lakatošová. Tak, domluvil jsem s paní Lakatošovou, bude na nás čekat. Tak jdeme za ní. Tak. Sisi! Tak, Sisi, no běž pryč. Jsem tady s paní Andreou Lakatošovou, jak vidíte. A mám paní Lakatošová na vás pár otázek ohledně vaší dcery Lucie. Co se vlastně stalo, že od vás odešla? Ono to začalo tak jako poprvé, že se mi začali doma ztrácet věci. A my jsme s naším jako manželem od táto, od Luciny, jsme si začali všímat, že nám chybějí penízky, že nám chybějí, i zlato nám chybělo. Šla jsem do práce, přišla jsem domů, televize tam nebyla, no prostě tady ty věci tam začaly chybět. Mně to přišlo divný, říkám, ty vole, nefetuje ona. Vzala jsem ji za vlasy až doktorovi, udělali testy a zjistili jsme, že fakt, že v tom jede ve velký. Takže už se to Sisino! Běž pryč! Takže se to táhlo už od základní školy. Máte hezký obsah. Takže už od základní školy? To se s ní táhlo? No konec základní školy, no, jak byla v deváté třídě, tak se začala scházet s Marečkem, s Markem. A jezdila furt za ním, ne? Furt chtěla peníze na vlaky, tohleto. A už to všechno začalo. Ono už najednou nebyla doma, chodila pozdě domů, někdy byla aj 3 dny venku. Začaly se jí dělat pupínky. A kdy naposledy jste jí viděla? Kdy jsem jí viděla naposled? To už je takový 3/4 roku určitě. Ale jak mi sem přijde, já vám říkám, to bude konec. To já ani nemůžu říct manželovi, on by jí tady zabil. Jenže chce po vás další šanci. Chce další šanci, ona se chce usmířit. Víte, kolik ona dostala šancí? Od celý rodiny. My jsme ji odškrtli, ona je pro mě mrtvá. Ne, no, ona zbyla svého vlastního bráchu, aby mu ukradla MP3 a prodala ji. Tak ho zbyla, že v nemocnici skončil. A to nejenom jeho, aj na mě šáhla. To půjdeme za chvíli domů. Ale já vám něco musím říct, Lucie už je tady a je za vámi. No, když princezna. Lucinko, pojď sem, pojď. No pojď ke mně, Luci. Joj, no pojď blíž, pojď ke mně. Pojď honem. No pojď, pojď ke mně. Tak ty si sem přijdeš, frajerko. Tak se ti zde už. Ty si sem přijdeš. Co mám zavolat? Mám zavolat tátu. Hodím s tebou. Nic jsem neudělal, odsočíte zase ty piči. Mám tady voňavky, mám tady voňavky. Ty chceš voňavky mi dávat? Nic jsem ti neudělala, ty vole. Já tě doženu do nemocnice, abych se zlečila. Ty se jdeš leč, ty po mně chceš šanci. Co? Tak jo, já jí dám šanci. Dám jí šanci, ale přijde ke mně, až bude vyléčena, až bude mít práci a až bude v pohodě tak jako dřív, co? Jo. A ty osobně jí dáš dokupy. Ty. A jak nedostaneš jak pes ode mě. Jsi ráda, že jsi se dala dohromady zpátky s mámou? No jasný, víš co, mámu potřebuje každý člověk na světě, víš co, jsem jí donesl i voňavky, všechno, prostě jsme zpátky dohromady jsme se dali. Dobře. Prostě jsme v pohodě, víš co. To jsem rád. Se. To mě těší. No. Super, tak jo, díky Luci. No jasný. Tak se měj zatím, ahoj.